Ahoj přátelé, já jsem Libor Orel. Já jsem taky Libor Orel. Já jsem otec. Já jsem syn. Krom toho, že nás spojí rodinné vazby, tak oba nás spojí láska k muzice a především bicím nástrojů. My jsme v loňském roce začali nahrávat album. Je to muzika, kterou jsem v průběhu let napsal pro soubor bicích nástrojů Azaf. Začali jsme to album natáčet v prostorách novoměstské Zušky a začali jsme ho točit a pracujeme na něm s vynikajícím mistrem zvuku Filipem Mošnerem. O čem to album je? Album je hodně o náladách, atmosférách, místech i obdobích. Je to, dá se říct, i taková scénická nebo filmová hudba. Taková soundtracková, jak se dneska říká. A je to hodně teda o bicích nástrojích, ale nejenom. Dost často byste asi neřekli, že ty nástroje, které tam jsou použitý, jsou stále ještě bicí nástroje. Ale krom bicích nástrojů tam máme pozvané i naše kamarády, hosty, kteří nám tam zahráli na trumpetu, klavír, kontrabas, vibrafon. Takže je to určitě dost pestrý a je na co se těšit. No a přátelé, toto album by mělo spatřit světlo světa letos na podzim. Album art na něj zpracoval náš kamarád výtvarník Jirka Vidlák. A pokud vše dobře půjde, tak bychom ho měli domíchat tenhle ten víkend. Ale potřebujeme vaši pomoc, protože ho vydáváme samonákladem a začali jsme úplně od nuly. Takže když si poslechnete náš trailer a pokud vás zaujme, tak budeme rádi, když nám přispějete. Za odměnu si můžete vybrat nějakou formu odměny. Budeme se těšit a budeme doufat, že se vám naše album Like Father, Like Son bude líbit. Děkujeme. Díky.